25 let neboli čtvrtstoletí v životě člověka obvykle znamená, že pominula doba malin nezralých a začíná věk plné dospělosti a zodpovědnosti. Ta samá doba v životě mezinárodní konference ujišťuje, že setkání si získalo svůj kredit a prokázalo odbornou životnost. A právě tohoto jubila se dožila Mezinárodní konference požární ochrana, spolupořádaná Fakultou bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. No, dalo by se říct, že ty začátky byly krušné, kde nás na to bylo skutečně pár, tím myslím asi dva páry, čtyři lidé, kteří jsme začínali a všechno jsme si museli udělat sami. Od sehnání autorů, napsání sborníků, zajištění jejich vytištění a v neposlední řadě přemlouvání i určitých osobností, aby nás navštívili, přišli a na půdě univerzity přednášeli. Dneska za těch 25 let se to už všechno změnilo. A dosáhli jsme toho, že každý přednášející si považuje za čest, že tady může vystoupit. Příspěvků máme tolik, že si vybíráme, kdo může vystoupit a kdo nemůže. Všechny příspěvky jsou lektorovány, všechno je vydané a vzhledem k úspoře financí sborník se vydává už jenom na CDčku. I letos tak nabídla dvoudenní konference téměř stovku přednášek domácích i zahraničních odborníků v takových sekcích jako zkušebnictví a certifikace v požární ochraně, požární represe nebo bezpečnost osob a majetku. Jedním z nejočekávanějších pak byl příspěvek srovnávající dvě tragické železniční nehody ve Studénce a poučení, která si z nich hasiči odnesli. Abych řekl, že první záležitost, která určitě se negativně promítla v tom roce 2008, byla ta, že v tom prvním sledu nebyl na místě dostatečný počet policistů, to znamená, že byl trošičku problém s uzavřením toho místa zásahu, což v tom roce 2015 ta skutečnost byla diametrálně odlišná, byť se jednalo z počtu ohrožených osob i nakonec z počtu zraněných osob menší událost, tak ten počet policistů tam byl dvojnásobný, to nasazení bylo masivní. Druhá taková záležitost, která se zase řekněme, ze které jsme se poučili, že v roce 2008 byla snaha monitorovat tu záležitost ze vzduchu a to i prostředky, které nám určitým způsobem komplikovaly život ve vztahu k záchraně životu pomocí vrtulníku. V tuto chvíli, když se to stalo v loňském roce, tak se vyhlásila bezletová zóna a ty záležitosti byly mnohem jednodušší. Slavnostní atmosféru letošního 25. ročníku Mezinárodní konference požární ochrana podtrhlo i předání čestných medailí hasičského záchranného sboru zakladateli setkání Michailu Šenovskému, děkanovi Ostravské fakulty bezpečnostního inženýrství Pavlu Polňákovi a prezidentce Sdružení požárního a bezpečnostního inženýrství Lence Černé. Pro mě a myslím si, že pro celou širokou odbornou veřejnost, která se nějakým způsobem zabývá bezpečností, nejenom tou požární, je konference Požární ochrana v Ostravě jednou z těch nejprestižnějších. Za těch 25 let si tato konference získala dobré jméno, jezdí sem celá řada zahraničních lektorů přednášet, jezdí sem také ale celá řada a velké množství účastníků ze zahraničí poslouchat přednášky a já si myslím, že nejsem sám, kteří se na konferenci požární ochrana vždycky v září těšíme.